Čau všichni, vítám vás u dalšího videa. Dnes to bude trošičku speciální video, o které jste si sami říkali, a to je, že byste chtěli vidět můj PC setup a můj stůl a věci okolo. Takže jsem se rozhodl, že vám to natočím. Jak můžete vidět na obrazovce, tak mám dva monitory, které používám. Jeden je Samsung, druhý je AOC. Tady to je 24, tady to je myslím, že 19. Samozřejmě ta 24 je můj hlavní, na kterým hraju, a na tom Samsungu mám chat a programy, které potřebuju. Dále můžete zde vidět klávesnici, myslím si, že je úplně obyčejná. Jediný, co vím, že na ní jde měnit barvy, asi tři druhy. Potom myš, podložka, taky obyč, sluchátka Yankee. A zde dole pod stolem můžete vidět můj počítač. Jinak bedna je zalmen a je to, bok je celý skleněný, a nebudu vám říkat specifikace, protože ty samozřejmě si můžete přečíst pod každým videem dole v popisku. Tak a další věc, o kterou jste si říkali, že byste chtěli vidět, je zde tady po levé straně, co mám, je dron, kterým natáčím na mém druhém kanálu na Mrněl 1. Pro ty z vás, kteří ještě neví. Jinak dron je DJI Spark. Je to jeden z té nižší třídy. Jeho výhodou hroznou je, že je malinký a myslím si, že nenahrává tak špatně. Se samozřejmě můžete přesvědčit ve videích. Hodíte ho do baťohu a prostě mastíte. Jinak za dronem můžete vidět samozřejmě ovladač k němu a zde krabicovou verzi Farmingu, protože já tu Steamovou nemám. Další věc, kterou vám můžu ukázat, o kterou jste si psali, je v neposlední řadě jsou moje modely, které mám zde nahoře, takhle vám to ukážu celý. Ty modely jsou všechno, kromě těch třech nahoře vlevo, těch tanků, jsou papírový. Já vám je trošičku přiblížím. Zde můžete vidět Tatru 148 hasickou. Potom zde nějaký drapák za traktor. Nahoře můžete vidět hasičský vyprošťovák Tatru 815. Zde můžete vidět můj traktor, kterým jsem si trošičku vyhrál, že jsem ho i zabahnil, je to 7745. A zde vedle je taky Tatra 815, auto je Řáb, ADčko 20. Zde nahoře potom vlevo jsou ty tanky, které jsou tedy jediný, jsou plastikový, ale myslím si, že jsou taky docela pěkný. No a potom je tu ještě nedodělaná Tatra 815, jen s tím rozdílem, že tahle jediná je velikost je 1:25, jinak samozřejmě zbylí papírové modely jsou 1:35. No, takhle vám to ještě ukážu, jak to vypadá. A já si myslím, že to je asi tak všechno, co bych vám mohl ukázat z mého tady koutku. Na to moje natáčení mi to samozřejmě stačí. A není to nic, je to takový, není to nic extra, není to nic to, ale prostě pro mě, mně to prostě stačí. Takže to je asi tak všechno, co bych vám mohl ukázat. Já vám děkuju. Budu rád za jakýkoliv koment, když tak dejte like, pokud se vám to líbilo. A uvidíme se u dalších videí. Mějte se do té doby a čus.